To je dobrý, Glorie. Tohle zvládnu sama. Nebojím se tě. Víš, co jsi? Co? Rozmazlený fracet. Co má být? Rodiče by tě měli napráskat a držet tě zkrátka. Nemám žádný rodiče. Jsem vagabund. Sirotek. To tedy rozhodně si Carlito. Nejsem kluk, jsem holka. Tím jsem chtěl dokázat, že jsi žena. A já chtěla dokázat, že jsi muž. To je ta bestie, který něco dlužím. Hrozné, co? Předpovědi neříkali, že Je bude. Bobby, na všechno skočila, jo, je v koupelně, ale nedokážeš si představit, jak je nevycválaná a ruba. Je nepředstavitelně vulgární. Teď se nejspíš myje, ale 10 minut jí nestačí na to, aby si umyla tělo. Je to jako páchat sebevraždu. Sebevraždu, raději bych tu sázku prohrál. Udělám to jen z hrdosti, jakmile se vrátí, jdeme na to. Jo, jasně, ale do postele s ní nevlezu, to po mně nechtěj. Na pohovku, jo, pohovka bude stačit. Zavolám ti, jo, zavolám ti zítra, jasně, až zítra. Ahoj. Ahoj, zlato. No, co pak? Neumíš mluvit? Jsi snad němý? Tak říkej mi, Carlito. Ne, já tomu nemůžu uvěřit, ty jsi tam. Jo, jsem to já. Ne, Já jsem ta žena. ta žena, Víc než jen žena. to jo, Milagros. jo, Milagros. Jsem skvělá žena? Ano, jsi úplně skvělá žena, určitě ano. Je to tu romantické, že? Ale teď už musím jít. Ne, počkej, Proč teď ne? nemůžeš odejít, počkej. Ty přece čekáš někoho jiného, ne? Já nevěděl, že jsi to ty. Ne? Ne, Ne? A já věděla, že jsi to ty. A taky vím, co jsi zač. vážně, Ano. co jsem zač? Ty jsi asi trochu namyšlený a imbecil, idiot a navíc mizera. Co si o sobě myslí, že je mistr světa. Takže, princátko, můžeš jít domů k mámě. Čau. Ty? Kde jsi vzala toho panáka? Vyhrála ho v loterii? Myslím, děvčátka, že to není nic pro nás. Půjdeme se Já raději jdu domů, zatačit, protože jo? toho grázla nechci ani vidět. Ale ne, neblázni přece. Právě jsi přišla, už chceš jít. Říkám, že jdu domů. Lino, Co? pojď se mnou. Ne, Ano, no, dobře. Ano. Nikam No tak nechoď, ano? pojď. Počkej tu na mě. Zůstaň tady, Počkej tak tu, nikam přijdu za nechodí, chvíli. no. Víš co, Zlato? Já radši půjdu pryč, protože tě nemůžu ani vidět. Víš co, zlato, to já odcházím, jinak budu zvracet. Je mi z tebe na nic. Já odcházím. Ne, já odcházím. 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 Já půjdu pryč. Te marchaste sin palabras, cerrando la puerta. Pojď sem. To je ona. Milagros, to je Andrá. Tak, to je ona. Cože? Co se to tady děje? Ty se z něčeho napil nebo co? O čem to sakra mluvíš? O čem to sakra mluvíš? No, Milagros je moje přítelkyně.
Ne, to nejsem. Tohle přece... Ale co to... Lásko, už se nemusíme skrývat. Tahle ta zatracená coura? A víš, že máš pravdu? Už se nemusíme skrývat. Por eso vuelo a otro sendero. Jo ty, nepochopila jsi můj žertík. No jasně, Karlíto, všichni to pochopili, jenom ty ne. A místo, aby se schytla za nos, tak si běžela za babičkou. A ona teď nechce mít nic společného s mojí tělocvičkou. Hele, Ivo, teď mě poslouchej, já jasný? jsem zvyklá bavit se s lidma na rovinu, z očí do očí. Tak proč jsi nešla za mnou? To musíš hned běžet za babičkou. O co ti šlo? Teď ti říkám do očí, že si... Že jsem co? Proč jsi to udělal? Proč jsi mi to udělal, lásko? No proč? Milý. Podej mi ruce. Tak podej mi ruce. Co to děláš? Vstaň. No tak vstaň. No tak zvedni se, umíš to. Proč se nepostavíš? Na co čekáš, no? Tak už se zvedni do toho. Vstávej. No fajn. Umí, fajn. Umí. Tak jo, umím. Necháš je to pro sebe. To víš, že jo. Já nejsem práskač. Ale ty už mě neuvidíš. Ale proč, Mili? Protože lhaní nenávidím, víš? Lhal jsi mi a já už s tebou nechci mluvit. Takže s Bohem. Nevím, proč se do mě všichni zamilovávají. Co vidí? Ale vlastně mám kouzlo, ne? To nie je pravda. Nie, nevšímaj si to. Prečo? To bude určite nejaký opilec. Aký opilec, Nejaký drahý? opilec sa oprel o zvonček, to je všetko. Čo, ak to nie je opilec? Nevšímaj si to. Nemôžem, Ivo, Nevšímajme si to, nemôžem. ako by nikto Sprav s tým nezvonil. niečo. Sľubujem ti, že už nezazvoní. Bol to omyl. Ako vieš? Uvidíš, že už nezazvoní. Mýlil som sa, počkaj. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, tigrik môj. Veľa šťastia, zdravia. Mňau. Nemám chuť ťa počúvať. Musíš, chcem ti povedať niečo veľmi dôležité. Prepáč mi. Videl som v Pavlovej posteli ženské nohy Vôbec a tak... ma nezaujíma, čo si videl v Pavlovej posteli, Ivo. Ale viem, že mi to zlomilo srdce a to som si nezaslúžila. Áno, milý, ja to chápem. Ale keby si mi dala príležitosť... Nie, žiadnu príležitosť ti už nedám, blondiečik. Teraz som na rade ja. Mám šancu žiť konečne v pokoji. Nikto nemôže žiť bez lásky. Nehovor o láske, veď ty ani nevieš, čo to je. Nemôžem bez teba žiť. Ale ja bez teba žiť môžem a navyše chcem. Ty predsa nemôžeš žiť bez ženských vo svojej posteli, ale neboj sa, priateľky ti nikdy nebudú chýbať. Nejakú kočku si nájdeš vždy, však? Milý, ja chcem iba teba. Ale ja nechcem. Milý, necháš ma dohovoriť? Nenechám ťa dohovoriť. Počúvaj ma, Nechcem počúvať prosím teba ťa. ani nikoho iného. Milagros, prosím Choď ťa. do hája, blondia. Popoluška neexistuje. Je to rozprávka. Prosím, neodchádzaj. Ani neviem, čo tu robím. Teraz neodchádzaj, prosím, odpusť mi to. Neospravedlňuj sa. Áno, milý. Urobil som chybu. To je už aj tak jedno. Mne to nie je jedno, naozaj nie. Milý, čo keby sme začali odznova? Prosím. Začneme od začiatku. Ako keď sme sa vtedy stretli.
Pamätáš, bolo to na futbalovom ihrisku. Ty si predávala malinovky a keď som ti povedal Carlito, strašne si sa nahnevala a poliala si ma sódou. Prosím, začníme znova. Teší ma, som Ivo Di Carlo. Ja sa s cudzými nebavím.